Pane předsedající, vážené paní senátorky, páni senátoři, je vidět, že témat, které se týkají problematiky přidružování Ukrajiny k Evropské unii, tady zaznělo už několik. Já bych se pokusil na tu problematiku podívat z jiného úhlu. Určitě bych polemizoval tady s kolegou, který hovořil a srovnával přístupování České republiky k Evropské unii s tím současným stavem. Já myslím, že v České republice v té době neprobíhaly žádné boje, vláda nepoužívala armádu a různé neformální ozbrojené složky proti vlastnímu obyvatelstvu. To si myslím, že v České republice nebylo v té době určitě. A to bezpečnostní riziko pro Evropskou unii je tady velmi, velmi velké. Na druhé straně je potřeba vzít do úvahy to, a myslím si, že ten pohled, kdy je u představitelů Ukrajiny, vyvolávám dojem, že by mohli do Evropské unie, případně do NATO, vstoupit třeba příští týden. Mnohdy i to jejich vyjádření mi připadá naprosto nekompetentní, pokud podléhají takovýmto vějíčkám. A já jsem přesvědčen o tom, že je to takový trošku i malinko podvod ze strany Evropské unie, která vyvolává vlastně i tyto reakce, postoje a nakonec i militantnost vedení Ukrajiny, a to i k řešení vnitrostátních problémů. Musím říct, že se musím někdy usmát, když zaznívá od některých i mých tady kolegů či oponentů z jiných politických stran, jak na Ukrajině válčí Rusové. No to je podobné, jako kdybychom se divili v období Československa, že u Košic jsou Slováci. To jsou podobně vnímání. Já mám pocit, že tady je mnohdy využíváno neznalost situace, která na Ukrajině existuje. Ale abychom vycházeli z reálu, který tady je, podívejme se na situaci a porovnejme například Turecko a Ukrajinu. Myslím si, že Turecko dneska jako člen NATO, Turecko jako ekonomicky silná země, přesto stále a roky stojí na hranicích Evropské unie a je ujišťováno, že jednou možná bude členskou zemí. Já osobně jsem přesvědčen o tom, že od mnoha evropských politiků je to hodně farizejské a je to stejně farizejské i vůči Ukrajině. Vyvolávat pocit, že Ukrajina bude v nejbližších měsících, letech členskou zemí Evropské unie, je podle mě podvod na samotné Ukrajince. Druhá věc je, že samozřejmě Ukrajina potřebuje pomoc. Klidně je potřeba řešit i její dluhy, je potřeba stabilizovat tuto zemi na hranicích Evropské unie. To je nezbytné. Ale na druhé straně považuji za nezodpovědné vytvářet v občanech Ukrajiny a v jejich představitelích dojem, že existuje nějaké rychlé řešení a že Evropská unie už otevřela svůj náruč a že to nebude trvat ani měsíce, možná ani roky a Ukrajina bude členskou zemí. Vážené kolegyně a kolegové, řekněme to jednoznačně, nebude. A nemyslí si to ani představitelé Evropské unie, kteří ujišťují Ukrajinu o své podpoře. Ale bohužel vytvářejí falešnou představu toho, že tento proces bude tak rychlý, že se až budou možná divit sami Ukrajinci. A určitě musíme brát do úvahy i případné dopady ekonomické pro českou ekonomiku. Nežijeme ve vzduchoprázdnu. A podívejme se na samotné evropské země, které nám tady byly dány příkladem. I při vstupu do naší země, do Evropské unie, jsme museli splňovat určité podmínky a i po vstupu do Evropské unie jsme nebyli rovnoprávnou zemí. Dlouhé roky, kdy okolní země, ať už to bylo Rakousko nebo Německo, tak nám vytvářeli například, nám znemožňovali volný přístup na pracovní trh. Ale nebylo to jediná věc. Nestejné podmínky jsou i v mnoha jiných věcech, které nám zhoršují podnikatelské prostředí a podobně. A tady skutečně je dobré, aby jsme od ideologického postoje a vnímání otázky Ukrajiny
to vnímali skutečně věcně a i z hlediska té situace, která je, řekněme si jednoznačně, v této chvíli, ať už jde o ekonomickou situaci, ať už jde o politickou stabilitu země, je Turecko 100 mil před Ukrajinou. Kdy jste přesvědčeni, že Turecko bude součástí Evropské unie? Ale ano, je potřeba o těchto věcech řešit a jsem přesvědčen o tom, že možná, že by bylo vhodnější ratifikaci této úmluvy posunout, možná, pane ministře, o půl roku, až bude jasněji, jak je situace na Ukrajině řešena, až tam, doufám, dojde i k výraznému uklidnění, k čemuž se ukazuje, že ta situace nahrává, ale v tuto chvíli tento signál vůbec nebude upřímný a jsem přesvědčen, že to je takový malinký podvůdek na celou Ukrajinu a na její občany i její představitele, ve kterých se vyvolávají pocity něčeho, co prostě víme všichni velmi dobře a vědí to i představitele Evropské unie, prostě nemůže nastat.